Takže tady mi přišel balíček od Míry. Precizně zabalený ve 2 papírech. Luxusní písmo. Tyjo, ty máš fakt styl. Tak se podíváme dovnitř. Jsem trošku nervózní, ale možná proměňte. Kejpitel. Takže se podíváme dovnitř. Radši si pojďte, to je jednodušší. Se koukneme, co nám Míra poslal, takže tady máme nějaký obyčejný finger, tehdy stráč, mám Berlin Wood, Winkler, takže další bude, takže nějaká ta stickerka, další stickerky jak prase, a stickerek, stickerky jak svině, stickerky, nevím, tady máme nějaký asi tracky, šrobovák, Winkler Heels Reloaded speciál, 6 kousků. Takže tady mi přišla pěkná rampa, jsem dělal fotriku, pěkná nálepka Sunstorm, je to dobrá značka, co a tak něco potočíme, něco zkusím poškrabit, tak třeba Braytrick, tak a prd. Třeba jako takhle, že si skočíš, vlastně to nepovedlo, co ne, nebo kickflip, tak, nebo takhle, to by stačilo. Učí se z váma Míra.